Ahoj, vítám vás u čtvrtý části naší cesty kolem světa, tentokrát z Orlanda, kam jsme letěli s Deltou, stál na 105 eur. Možná se ptáte, proč jsme letěli do Orlanda, je to úplně jednoduchý, v tom termínu to byla nejlevnější letenka z New Yorku. Tentokrát bylo docela složité hledání ubytování, protože byly Vánocem, ale nakonec jsme se ubytovali v Ramada Resort Plaza Hotel, čtyřvězdičkovým, který nás vyšel jenom na 680 Kč na osobu, což bylo na čtyřvězdičkový hotel skvělý, měli jsme to ze krásný velký pokoj s výhledem, dole byla výřivka, bazén, výřivka byla skvělá, bazén jsme bohužel nemohli využívat kvůli tomu, že byla zima a byl ledový. Hned první den v Forlandu jsme vyrazili do Universal Studio, protože Pavlína měla narozeniny, takže jsme si udělali takový narozeninový den. Hned u stofu můžete vidět největší hard rock cafe na světě. Kam jsme pak samozřejmě vyrazili na večeři, narozeninovou, která byla skvělá. Ale vrátíme se zpátky, co den jsme trávili v Parku Universal, který byl skvělý. Byly tam Fast and Furious, byla tam část Transformers, byla tam úžasná, úžasná část Hry o kam se jakoby vlezlo dovnitř a i venkovní část, i vnitřní část byla fakt skvělá, propracovaná opravdu krásný. Opravdu musím říct, že doporučuju to navštívit. Pak dále bylo Fair Factory. Pak bylo mnoho dalších částí, jako třeba Simsni, kde jsme si dali i obrovský, obrovský donut, homrovský donut. Nakonec jsme tam ještě zažili, jak tam jezdili auta, kde byly mimoni a, a další postavy z jiných animáků. Proto to fakt skvělý. Ono je vlastně město zábavních parků, takže tam můžete navštívit mnoho ale je to strašně drahý, takže my jsme navštívili jenom jedno. Protože Universal Park se rozdělí na tři parky, každý stojí z tu 100 až 120 eček. Pak je tam Disney World, který se také rozdělí, na čtyři parky, který každý stojí taky jako 100 až 120. Pak tam jsou Sea Worldy a každý prostě stojí přes 100 dolarů. Takže byste se asi nedoplatili. Vlastně, jako když tam jdete za parkama, tak OK, ale naše cesta je low cost, takže jsme si dopřáli jenom jeden jediný park, ale musím říct, že to stálo určitě za to. Další den jsme pak vyrazili do centra Orlanda, protože my jsme bydeli na vlhkraju Orlanda, kde jsme nepotkali ani nohu, jenom plno bezdomovců, ale na druhou stranu bylo to trošku mrtvý, ale krásný. Narazili jsme na Supa, kde jde můžete narazit na Supa v centru města, to bylo skvělý. Pak přišli Vánoce, jsme si dali Vánoční výřivku, pak jsme vyrazili na Vánoční kafe do Starbucksu, a večer, na večerní večeři, jsme vyrazili na All You Can Eat do brazilské restaurace, která byla fakt skvělá. Jo a protože samozřejmě cestujeme na lehko, dárek jsme si koupili lísky na plavbu lodi na Bahamy, na kterou vyrazíme akorát za 14 dní. Na 25. jsme měli v plánu jet zdál, ale bohužel doprava drahá, ubytování drahý, takže jsme se museli zdržet do 29. Prodloužili jsme ubytování v Ramada hotelu a vlastně jsme se už jenom loudali, a čekali jak dál. Navštívili jsme outlet v Orlandu, pak jsme vlastně jako si užívali to v okolí. Navštívili jsme největší McDonald na světě, každý den jsme chodili do Dunkina na kafe, šli jsme do nějaký herny, na minigolf, prostě co bylo v okolí. Pracovali jsme u bazénu, využívali jsme výřivku. To bylo vlastně jako z Orlanda vše, co jsme dělali posledních pár dnů byla spíš taková mezizastávka, čekali jsme prostě na autobus, aby jsme se mohli posunout dál. Ale přesto jsme se snažili stoužit co nejvíc a vlastně pár dnů klidů v hotelu na práci a na zálohování a takovéhle věci se nám docela hodilo. Jinak tady máte ceny, kolik nás stálo Orlando. Já říkám, bylo to nejdražší období v roce, v Vánoce, plus zábavní park, bla, bla, bla. Trošku se to prodražilo, ale... Ale ono, jak byly Vánoce, by to bylo všude dražší prostě, takže člověk si nevybere. No a dál už jsme se posunuli autobusem, takže vám jasný, že to nebylo moc daleko, ale to už zase uvidíte u dalšího videa. Tak se mějte hezky, se vám video líbilo, dejte like. Jestli nechcete přijít u další video, tak dejte follow a v pondělí bude zase nový video. Tak se mějte hezky. Čau, čau. Jo a tady jsem přišel na to, že jsem ztratil většinu fotek a hlavně skoro všechny videa, proto ty videa vypadají tak, jak vypadají.